Takže dobrý den, tady vás vítá Belián a přichází k nám nejlepší sportovec atletiky, Takže, Aku, jak se máš? Tak jde to, dobrý, znáš to. No. A co děláš teďko za momentálně sport? Jako teď tady to období, jo, tak to jako připravujeme se pořádně na další sezónu, teď bude zima, takže makáme pořádně, nějaký závody jsem tam. Jo. Kam chodíš trénovat? Tak na staďák nebo do tělocvičny, jak se dá, no. A jaká je tvoje nejoblíbenější disciplína? No jak určitě nějaký běh, že jo, třeba 800 asi tak švihnu, ať se nezadechám. Jasný. A za kolik to přibližně máš? Ale jak minule jsem to běžel asi tak minuta půl, no, jsem tam, no. To jsi rychlej, tyhle, to gratuluju normálně. To jo. To jo. Ještě bych měl takovou otázku, máš nějaký sourozence? Tak samozřejmě ségru a ještě jednu, no. Takže, máš hodně medailí, koukám, co? No, tak 10, no. Kolik jich máš na sobě? Asi 10, to jsem se hodil počítat, ještě jsem nechal doma, no. Nějaký. A jakou máš asi nejlepší z nich? Tak samozřejmě, asi před týdnem, tady jsme byli, druhý místo prostě, mistrovství světa, víš co, jsme Česká lípa nejlepší prostě. Na tu jsi nejvíc hrdý, jo? No tak určitě, ale tak nejvíce tady to je prostě první místo, okresní běžecká liga, ale prostě ta medaile má půl tuny, prostě to je nejlepší železo, kvalitka, doporučím tyhle závody. A určitě máš nějaký trofeje, co? No, spoustu pohárů, tyhle, hodně prostě toho mám, no. To no. A co tak tvoje nejrychlejší čas v 60 třeba? V 60, no, tak asi jak 5, no. Když mi dobře vyjde start prostě, 5 prostě sekund a jsem tam. A tak to musíš dělat, to přeběhneš i auto pomalu. No a jako třeba Bolta s ním chodím trénink prostě a on říká, že v pohodě předbíhá vždycky, stojí na červený a vyrazí rychlejš než Ferrari, víš co? Tak to no. Víš, že jsi nejrychlejší člověk na světě? Ne, tak to je bod, víš co, jako o setinu jsem mu nedal, tak prostě machruje pořád na mě. Jo, no, a to musíš pozdravovat, já můj hrozný idol. Jo, jasný, tak teď ho můžu pozdravit, čau Bolte. Zdravím tě, ahoj, čím se živíš? No tak samozřejmě sportem, jinou práci nechci dělat. Jako nějaký peníze to dá, jo. Sem tam prodám medaily, pohárek a je to hned 5 mega na účtě. Jasný, takže si máš dobře, to? Jo, jde to. Tak to no, a přibližně ti to vynáší kolik? Nevím, jeden závod a podle toho, jak se vydaří, tak první místo třeba 1 milion za první místo, víš co. To jsou slušný peníze, no, to místo jako. Když máš třeba každý den závod, tak si to spočítej za týden, víš co. No to máš tolik peněz, to boháčíš normálně. No, jasný. A co má třeba takhle jíš doma? Tak dám si, tak víš co, takový ty, co jedí sportovci, prostě hranulky, hambáč, Coca-Cola, tak běžně, víš co. A pití? Pití, no, tak kola, no, kofola prostě, a takový, no, různý. Ale vidím, že máš furt dobrou formu na to, že to trochu jídlo jíš, no, ale snažím se posilovat trošku, pár krčků denně a jde to. Tak to jo, no. A jak dlouho trénuješ doma? Tak jako, no, jak posilu třeba každý den prostě jedu třeba 200 kliků, víš co, z klapovačky a hned se rýsuje. To nevím, se nedivím, že máš takový tělo, ty vole, to by musí jít každá holka, co? Jo, tak z holky, no. Víš, jakou si vybrat? No nevím, tak víš co, to jedeš autem a za tebou kolem a holek, víš co, prostě chtějí tě předjet a je to hrozný. Ty se máš jak v žití, jo? Jo, to jo. Bieber se na tebe nehrabe. No, tak s tím se taky měl potkat, ty má taky nějaký problémy s holkama, nebo co. No, taky jsem koukal v televizi, no, ty jo. Schodil patku a už to tak nejde prostě. Asi, jo. No. Ale tak to by bylo asi všechno. No. Byl jsem rád, že jsi tady byl v našem pořadu. Jo, já taky, jo, díky. Měj se moc dobře. Jo. A jste viděli druhého nejrychlejšího člověka na světě. Čus!
to točíš, vole? Počkej, ještě ne, čekej, ještě jednou. Ty vole, víš, že toho vidí hodně lidí. Co? A to ještě netočím? No. A kdy se to bude točit? Nevím. Tak to pak netočíš. Ty už to točíš? Fakt, jo. Rejžo! Konec, slabka! Já tě si dám míčem do hezky. Já si dojdu projít, vole. Just waking up in the morning and to be well. Quite honest with you, I ain't really sleep well. You ever feel like your train of thought's been derailed? That's when you press on, lean in. Half the population just waiting.